J.K. Rowlingová se sama vyjádřila, že Remus Lupin byl jednou z nejlepších postav, kterou vymyslela, a velmi jí mrzelo, že ji v rámci příběhu musela nechat zemřít. Možná to bylo i díky tomu, že Remus trpěl lykantropií, tedy změnou ve vlkodlaka. Autorka se tím snažila vyjádřit jakési stigma, které může člověka v životě postihnout. Třeba jako když má někdo v mudlovské společnosti vážnou chorobu, jako je HIV. Život Remuse tak nebyl v žádném případě jednoduchý a i proto bude obsahem dnešní Potrovy hodinky. Remus pocházel ze smíšené rodiny. Jeho otec, Lyle Lupin, byl sice velmi stydlivý muž, nicméně byl také nesmírně inteligentní. Stal se uznávaným odborníkem na nebytosti, neboli pubáky, strašidla a další podivné tvory, kteří mezi kouzelníky existují, ale vysloveně nejsou a vlastně nebyli naživu. Překvapivě ho jeho zaměření přivedlo k seznámení s budoucí ženou Hope Howellovou. To byla mudlovská dívka, která pracovala v pojišťovně v hlavním městě Walesu, Cardiffu. Hope jednou náhodně narazila na bubáka, který na sebe vzal podobu vysokého, nebezpečně vyhlížejícího muže, a tak byla k smrti vyděšena. Náhodou se však okolo místa pohyboval i Lyle, a tak pomocí zaklínadla Ridiculous a mávnutím hulky dokázal bubáka proměnit v několik malých hub. Když pochopil, že Hope není čarodějka, rozhodl se nic neprozrazovat a jelikož byla v šoku, nakonec přijala i tu realitu, že útočník prostě z lesíka, kde se to stalo, zmizel, když dorazil Lyle. Ten doprovodil novou známost až k domovním dveřím a od té doby se začali scházet. Netrvalo dlouho a mladý pár se do sebe zamiloval a ani Lylovo přiznání ke svým kouzelným schopnostem lásku nijak nenarušilo. Nakonec se rok po svatbě, konkrétně 10. března 1960, narodil jejich jediný syn Remus John Lupin. Než budeme pokračovat v příběhu této známé vedlejší postavy, rád bych poděkoval sponzorovi dnešního videa. Sponzorem dnešního videa je totiž Surfshark VPN. Tenhle ten nástroj, neboli virtuální privátní síť, chrání vás při vašem pohybu na internetu. Zašifruje vaši IP adresu, znemožní vašemu poskytovateli sledovat, co děláte, a máte spoustu dalších výhod. Kromě toho, že vás může ochránit například od různých malwareů, virů a podobně, vám dává možnost předstírat, že se nacházíte jinde, než doopravdy jste. Což vám může umožnit využít některé platformy, jako například Netflix, naplno, protože některý obsah je prostě pro určité státy skrytý a jednoduchým přepnutím se tak můžete dostat v uvozovkách třeba do Ameriky. Vaši licenci na Surfshark VPN navíc můžete používat na neomezeném počtu zařízení. V rámci této spolupráce mám pro vás navíc skvělou akci. Pokud využijete odkaz, který najdete dole v popisku, a použijete náš slevový kód CAGEDRAGON, za dvouroční licenci zaplatíte o 83% méně a k tomu 3 měsíce užívání zdarma. Odkaz najdete dole v popisku a také připnutém komentáři. Na stránkách si samozřejmě můžete přečíst i více výhod, které tahle služba nabízí. Teď už se můžeme vrátit k tématu dnešního videa, což je život Remuse Lupina. Do života Lupinových, stejně jako do života celé kouzelnické společnosti v Británii, začaly zasahovat pokusy Lorda Voldemorta o získání větší a větší moci. Jelikož k tomu pán zla hodlal využít různé bytosti, byl právě Lyle povolán, aby pro ministerstvo připravil dostatek informací o tvorech, kteří spadali do jeho oboru, a vyvrátil tak hrozbu jejich využití nepříteli, anebo ji naopak potvrdil. V práci se však nesetkával jen s bubáky, mozkomory a dalšími tvory, kteří patřili do jeho zaměření. V rámci jistého líčení se setkal i s Fenrirem Šedohřbetem, který byl obviněn ze smrti dvou mudlovských dětí. Ministerstvo v tu dobu mělo velmi špatně zpracovaný registr vlkodlaků. Nevědělo tak, že Šedohřbet je postižen právě touto nemocí. Bylo to samozřejmě i tím, že vlkodlaci se prostě společnosti stranili a byli tak nějak považováni za méněcené a vlastně neustále nebezpečné. Šedohřbet se navíc velmi chytře snažil předstírat, že je mudlovský tulák, který se najednou ocitl náhodou mezi kouzelníky. Neměl ani hůlku, což jeho tvrzení napomáhalo. Celkem snadno se mu dařilo zbavit zodpovědnosti. Dva neskušení pracovníci ministerstva ho už málem propustili. Ovšem Lyle Lupin viděl několik typických znaků v chování a přesvědčoval úřady, aby Šedohřbeta nechali ve vazbě do příštího úplňku. Jelikož tohle ale nebyl Lyleův obor, pracovníci mu příliš nevěřili a dokonce se mu vysmívali. Lyle se tak rozčílil a začal vykřikovat, jak nebezpečná, zlá a bezduchá stvoření vlkolací jsou a že si zaslouží maximálně tak smrt. Docíl však jen toho, že byl vykázán z místnosti a Šedohřbet nakonec propuštěn. Společně s dvěma komplici pak unikl vlkodlak i úpravy paměti, kterou měl jako domnělý mudla podstoupit. Šedohřbet však moc dobře slyšel všechny urážky na jeho druh a rozhodl se Lylovi pomstít. Krátce před 5. narozeninami malého Remuse se násilím dostal do jeho pokoje přes okno a napadl ho. Lyle dorazil včas a vlkodlaka Šedohřbeta několika kletbami zahnal.
Nicméně jeho syn se od toho dne stal vlkodlakem. Lupin starší si to nikdy neodpustil. To, co o vlkodlacích prohlásil, byl sice jen obecně uznávaný názor, když však teď viděl svého syna, který takto utrpěl, uvědomil si, že kromě úplňku, kdy se z něj stává nebezpečná stvůra, je to hodný a chytrý chlapec, který ale do konce života bude mít problém se začlenit do společnosti. A začal si uvědomovat, že tenhle ten problém není jen jeho, ale všech ostatních vlkodlaků. Lyle se dlouho snažil najít nějaký lék, kterým by syna zbavil tohoto prokletí. To se mu ale nepodařilo, ostatně jako nikomu dalšímu. Malý Remus se tak postupně stával terčem drbů a spekulací. Nepomáhalo tomu ani jeho zmizení jednou za měsíc, ani jeho vzhled, který se před blížící přeměnou vždy zhoršoval. Lupinovi se tak nakonec rozhodli přestěhovat na vesnici, kde nebyli tak na očích. Rodiče se snažili dát synovi veškerou lásku, ovšem zakázali mu se bavit s ostatními dětmi, aby náhodou nevyzradil něco, co by neměl. A tak byl chlapec velmi osamělý. Jeho přeměny navíc jeho rostoucím věkem byly horší a horší. V 10 letech už byl schopen vyrážet v domě dveře a okna, a tak jeho rodiče postupně zvyšovali ochranu různými kouzly, aby náhodou jejich milovaný syn nikomu neublížil. Báli se, že se o jeho problému dozví kouzelničtí sousedé v okolí. Nepočítali také s tím, že by jejich syn mohl chodit do školy, a hodlali ho učit doma. Krátce před Remusovými 11. narozeninami se však ředitelem školy čar a kouzel v Bradavicích stal Albus Brumbál. Ten přímo dorazil k Lupinovým a jelikož díky svým informátorům věděl o šedohřbetově pomstě, samozřejmě znal i Remusovo postižení. Mladý Lupin měl pochopitelně právo do Bradavic nastoupit, rodiče by však jeho nástup nedovolili, kdyby jim Brumbál nepopsal důmyslný plán, jak by mohl školu absolvovat. Pro jeho účely byl zbudován dům v Prasinkách, zabezpečen byl mnoha kouzly, aby z něj přeměněný nemohl utéct. Remus byl pochopitelně nadšený, nemohl uvěřit, že poprvé bude moci žít normální život mezi ostatními dětmi. Pochopitelně měl velké obavy, že do kolektivu nezapadne. Navíc musel svůj problém držet v tajnosti a bude podezřelé, když jednou za měsíc někam zmizí a pak se najednou znova objeví ve škole. Měl však velké štěstí. Díky jeho povaze a smyslu pro humor si ho velmi rychle oblíbili James Potter a Sirius Black. Později se k ním přidal ještě trochu zakřiknutý Peter Pettigrew a tak vznikla skupina nerozdělitelných pobertů. Jak Remus předpokládal, jeho přátelé se velmi brzy začali zajímat, kam jejich kamarád mizí. Remus se vymlouval na nemocnou matku, obával se, že ho přátelé zavrhnou, když odhalí, že je vlkodlak. Vymýšlel si čím dál složitější teorie, proč jednou za měsíc musí mizet. Lhaní mu ale nemohlo vydržet věčně, takže se James a Sirius dovtípili, kde je pravda. K Remusovu úžasu se s ním však nejen nadále přátelili, ale dokonce byli kvůli němu ochotni se naučit náročné zvěromagii, aby ho mohli doprovázet v jeho vlčí podobě. Vymysleli mu také přezdívku Náměsíčník, která mu zůstala po celou dobu ve škole. Co se týče studia samotného, Remus byl velmi nadaný, především na obranu proti černé magii, což zdědil zřejmě po otci. Jinak byl ale i prefektem a primusem, nejspíše proto, aby trochu krotil své přátele Jamese a Siriuse, které se opravdu snažil brzdit ve všem možném, co prováděli. Šikaně Severuse Snape'a a někdy jiných studentů, ale nikdy nezabránil a vlastně se to tak trochu odrazilo i v jeho pozdějším životě. Po škole všichni přátelé vkročili do těžké doby. Pán zla byl téměř na vrcholu síly a moci. Odpor proti němu byl soustřeďován především do organizace zvané Fénixův řád, do které všichni přátelé vstoupili. James dokonce i se svou ženou Lily. Právě smrt Potrových byla pro něj jednou z nejhorších událostí v životě. Byť to na pár let znamenalo období klidu a míru bez Lorda Voldemorta. Navíc hned den na to jeho další přítel skončil v Azkabanu za údajnou zradu a také vraždy, protože poslední ze čtveřice měl zemřít právě jeho rukou. A tak pro něj pád pána zla nebyl ani zdaleka tak pozitivní událostí, jako pro zbytek kouzelnického světa. Remus byl osamělý, šel z ruky do úst, nemohl najít pořádnou práci a nechtěl se ani vrátit k otci, aby neohrožoval jeho poklidné stáří. Jeho matka už mezi tím skonala. Remusovu nehezkou situaci zlepšil alespoň objev vlkodlačího lektvaru, který vytvořil Damokles Belby. Ten za něj obdržel Merlinův řád. Lektvar zmírňoval přeměnu tím, že vlkodlák si ve své podobě udržel zdravý rozum a byl schopný toto období přečkat v poklidu ve své ložnici. Avšak příprava byla velmi složitá a finančně nákladná. Žádostí o něj by se navíc prozradilo jeho postižení a tak se k němu dostával jen zřídka. Jeho život se tak výrazně mohl zlepšit až po návratu do Bradavic, kdy dostal místo učitele obrany proti černé magii, když Harry Potter nastupoval do třetího ročníku.
tomhle videu se nechci věnovat těm opravdu známým událostem, které jste všichni viděli ve filmu nebo četli v knize, a tak budu v těch dalších částech už dosti stručný. Brumbál musel Remuse vyhledat, aby mu nabídku předložil, a ten byl ze setkání velmi potěšen. Nabídka ho navíc ohromila a zarazila. Poté, co mu bylo přislíbeno, že bude mít dostatek vlkodlačího lektvaru, nakonec volil a stal se profesorem. Jak se ukázalo, tato práce byla pro Remuse šitá na míru. Drtivá většina studentů jeho hodiny s praktickými ukázkami zbožňovala. Navíc se mu dařilo navázat vztah s Harrym, synem svého již mrtvého přítele. Dokonce ho měl možnost učit o samotě, jelikož se mladý Potter potřeboval bránit mozkomorům. K tomu dodám vlastně jednu zajímavost. Přestože právě Lupin je tou osobou, která Harryho naučila patronovo zaklínadlo, v příběhu se ani jednou nedočteme o podobě Lupinova patrona. Aby byla ironie dokonalá, jeho patronem je vlk, což sám Remus neměl rád, a tak raději vytvářel nefyzického patrona. Bohužel na konci ročníku se stalo, že se přeměnil na vlkodlaka přímo na školních pozemcích. Neužíval správně lektvar a byl tak nebezpečný všem v okolí. Navíc Severus o těchto událostech, přestože se nic nestalo, neudržel jazyk za zuby, a tak musel Lupin místo učitele opustit. Raději sám podal výpověď, než aby se nechal zavalit vlnou huláků a dopisů od protestujících rodičů. Opustil tak Bradavice, klidný život ho ale nečekal ani mimo ně. Po návratu Lorda Voldemorta se okamžitě zapojil do obnoveného Fénixova řádu. Právě při práci pro řád se seznámil s Nymfadorou Tonksovou, se kterou se postupně začal zbližovat. Původně Remu se nikdy nenapadlo, že by mladá Tonksová mohla k němu cítit to, co postupně narůstalo v něm, byl však velmi rád, když společně plnili jakýkoliv úkol pořád. Při jednom takovém úkolu se také odkryly karty a ukázalo se, že oba k sobě cítí něco víc než jen přátelství. Lupin byl však velmi opatrný, vztahu se bál. Nemohl riskovat, že sňatkem zhorší život Nymfadoře, navíc jsou vlkodlaci obvykle neplodní, a obával se, že i kdyby náhodou měli potomka, že bude takový jako on. Místo toho, aby je tato událost zblížila, začal se jí Remus vyhýbat. Bál se toho, po čem vlastně toužil. Jejich vztahu neprospěly ani události na odboru záhad, kde nakonec padl jeho velký přítel Sirius Black. Remus se začal stranit ještě víc. Tonksovou ničilo, že se dobrovolně nechal poslat mezi vlkodlaky, aby špehoval společenství pro řád. Konec dalšího školního roku v Bradavicích pak zasáhl do jeho života ještě více. Smrt Albuse Brumbála byla pro něj další obrovskou ranou. Byl to muž, který mu jako jediný dokázal zajistit plnohodnotný život v kouzelnickém světě. Nakonec ale bitva se smrti Eddy měla pozitivní vliv na jeho vztah s Tonksovou, která se veřejně vyznala z lásky k němu, o níž svědčil i její nový patron, který se z její hůlky objevoval. Nakonec se v létě po smrti Albuse Brumbála vzali. Remus se však nemohl zbavit pocitu, že tímto odsoudil svou ženu k životu v ústraní a s obrovským stigmatem na zádech. V tom mu nepomohlo ani těhotenství jeho ženy. Jak jsem uvedl, vlkodlaci obvykle děti mít nemohou. Remus měl obrovské obavy, že jeho dítě bude vlkodlak tak jako on. To se ale nakonec nestalo. V panice z představy, k jakému životu Nymfadoru, syna a celou rodinu odsoudil, utekl a rozhodl se vyhledat Harryho, který už byl na cestě za Vitálii. Setkali se v domě číslo 12 na Grimaldově náměstí, kde Harry mu nabídl své služby při jeho úkolu, který on sám ale neznal. K Lupinovu velkému překvapení byl Harry přímo rozlícen jeho přístupem. Obvinil ho ze sobectví a nezodpovědnosti, což Remu se rozlítilo. Opustil dům a vydal se do děravého kotle popíjet jednu ohnivou whisky za druhou. Jen několik málo hodin ale stačilo, aby si uvědomil, že Harry měl vlastně pravdu. Uvědomil si, že jeho vlastní rodiče mu obětovali svůj život, a to samé, že by měl být i jeho úkol, ať už jejich podmínky budou jakékoliv. Vrátil se domů, odprosil ženu Nymfadoru a vzdal se většiny nebezpečných misí pro řád, aby se mohl věnovat rodině. Jejich syn, Edward Remus Lupin, zvaný Teddy, byl pojmenován po zesnulém tchánovi, který také pomohl řádu při přesunu Harryho do Doupěte. Teddy ho navíc likantropie nepostihla, a tak ve světě utrpení vzniknul alespoň trochu štěstí v této rodině. Naopak si tedy udržel schopnosti po matce, tedy byl metamorfomák. Lupin byl tak Harrymu velmi vděčný za tu lekci, kterou mu uštědřil, a užíval si život ve své rodině. Bohužel manželství Remuse s Tonksovou netrvalo příliš dlouho. Oba se vydali bránit Bradavice při poslední bitvě s pánem zla a smrti Eddy. Oba měli tu smůlu, že se našli osoby v bitevní vřavě, které se jich chtěli zbavit více než jiných členů řádu. Remus padnul rukou Antonína Dolohova, jednoho z nejdéle sloužících smrti jedů. Nymfadora zase našla smrt u své příbuzné Bellatrix. O jejich syna se tak stará matka Tonksové Andromeda a také Harry, kmotr malého Teddyho.
Remusi Lupinovi byl posmrtně udělen Merlinův řád první třídy a stal se tak prvním vlkodlakem, kterému se dostalo takové cti. Příklad jeho života a smrti udělala mnoho pro rozehnání stínu ležícího na vlkodlacích. Nebyl nikdy zapomenut těmi, kdo ho znali, a zůstal v jejich srdcích jako milý, statečný muž, který ze sebe i za těžkých podmínek vždy vydal to nejlepší a jenž pomohl více lidem, než si kdy sám uvědomil. Já doufám, že se vám dnešní díl Potrovy hodinky zaměřený na život Remuse Lupina líbil, a pokud ano, budu velmi rád, když dáte like, případně můžete kanál podpořit tím, že dáte odběr, nebo ho podpoříte přímo členstvím finančně. Stejně k tomu můžete využít tlačítko super díky. Nezapomeňte také na našeho sponzora Surfshark VPN, který v rámci naší spolupráce nabízí skvělou nabídku, kdy budete mít slevu 83% a 3 měsíce zdarma, pokud zakoupíte dvouroční členství, což si myslím, že se určitě vyplatí. Dnešní video bylo, řekl bych, v uvozovkách netradiční, už dlouho jsme tady neměli žádný příběh postavy, myslím, že snad naposledy jsem takhle zpracovával život Sibyly Trelawneyové. Lupin je rozhodně tou jednou z nejzajímavějších, řekl bych, vedlejších postav a já doufám, že jsem vám aspoň trochu osvětlil jeho život. Nechtěl jsem tady rozebírat události, které moc dobře znáte, a proto jeho životní dráha během učení nebo práci při Fénixově řádu byla spíše shrnuta. Pro mě tady byla podstatná ta část jeho dětství a jeho dospívání. Já doufám, že vám to takto vyhovovalo, pokud ne, tak mě to mrzí a samozřejmě od toho jsou komentáře, abyste mi dali najevo, co byste chtěli vidět příště, nebo jakým způsobem by se dalo video třeba vylepšit. Rád si to přečtu dole v komentářích. Teď už jenom doufám, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo v podstatě jakéhokoliv jiného videa, které můžete na tomto kanále vidět. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.